Tak čau, krasavice. Bořá, to tričko je studený. Já tady mám všetně zimu. To je chytý, abych se tady dlouho nebod smrdala. Nevymýšlela tady složitý stylingy. Takže, děvčata, chci vám ukázat, co jsem nakoupila v hrabárně. Jo. Nemáme tady nějak temno, zase jsem nějaká celá jako obšlehlá, jak tím. Je takhle lepší. Bude to stejný. Ještě jak to mám jako takhle dole. Řekněte si, takhle nebo bez? Co je lepší? Možná asi takhle, je to takový jako opravdovější. Ne? Takže děvčata, je toho fakt jako málo. Tak sledujte, jo. Koupila jsem si tuhle jakoby mikinu, ale je to jako svetr, jo. Šedivý prostě jenom. Takhle. Jako klokanka. Je to pěkný, je to taky prostě až na mě, až jako úplně nenormálně jednoduchý. Ale někdy mám takový. A je to 60% jako bavlna. Takže nebudu si to teď oblíkat, protože bych to zprasila. Koukám, že už jsem si to zprasila, když jsem si to zkoušela doma. Ne, já jsem, tam si to samozřejmě neskouším. Pak jsem si koupila a zase, jako jsem si říkala, jo, tyhle knoflíky jsou jako malý. Ale na sako nebo tak se mi hodí, takže jsem si koupila jako kabátek. Načež, když jsem v něm si ho doma jako vyzkoušela, děvčata, tak jsem zjistila, že je zase jako naprosto úžasný, sledujte. Jako fakt se mně hrozně líbí tohleto, jak ten stojáček, jako jak je to rovný, úplně jako bez nějakých těch, jak je to krásně jako rovný. A ještě má i, ještě se mně hrozně líbí, že má tadyhle ty, tohle. A tady to má někde taky. Že jsem si říkala, je, tady si můžu připnout prostě nějaký lepky. A takže vypadá takhle. Jako, přijde mi, že to je fakt, že je fakt takovej jako lichotivej. I přesto, že je krátkej. Kapsy má všechno, mám nějaký bordel. Tak mně přijde jako, jako šikovnej. A pak jsem si ale říkala, no a jako kam si, jako myslíš, že to budeš nosit? A hlavně jako jemi, že jo, jako ruce a tak. No nevím, kam to jako budu nosit, no. A ještě, děvčata, si představte, že on je nějaký německý, není to žádná Čína, jako jo. A je to 40% je vlna. Takže fakt jako je měkoučkej hře a přitom nekouše, takže jako výbor. No tak to je tohle. Jo, pak jsem si koupila kůžáky, který jste viděli vlastně včera, jsem je měla včera hned na sobě. Kůžáky dole jako rozšířený lehce. Ale ne jako do zvonu, ale prostě jako od, úplně už od zhora, jako široký. Viděli jste je včera na té fotce, jak jsem drsná paní učitelka. Byly asi teda jako o půl metru delší. Takže jsem je po centiáku furt stříhala a stříhala a stříhala, až jsem se dobrala teda jako na takovou jako ideální dílku. Oni tyhle široký kalhoty, totiž když má jako... Když jsou o trošku kratší, tak už je můžete vyhodit. A když jsou o kousek delší, tak se tak divně chrujou na těch nohách, že je to jako hnusný. No. Co to máme dál? No, děvčata, jako... Je to možné, že to je už všechno? No, svět, no, asi jo. Tak, pak tam máme tenhle kobereček. Protože já mám v koupelně takovejhle růžový kobereček. Ale už je takovej jako podezřelej. A tenhle je krásný a je hrozně příjemný. Podle mě to je, ono to je ušmiknutý, ale podle mě to je nějaká jako bavlna nebo něco. A nebo jsem si říkala, že ho dám Joyčkovi pod sedlo, když budu mít chuť jako na růžový styling, tak ono to je úplně super velikost, že mu ho dám pod sedlo a vzadu prostě bude jako koukat a budou koukat i ty růžové třásničky. Takže jako jsem prostě si ho koupila. A teoreticky vlastně on by mohl být i tady. Kobereček. Protože je hrozně jako příjemný a vidíte, je hrozně příjemný a já mám ráda, protože já ty koberečky vždycky, když mám jeden den ten velký úklid, tak já je všechny vemu, strčím je do sušičky, jenom jako vyfoukat od chlupu a tak. Jako samozřejmě, občas je tam je dávám jako do pračky a vyprat, ale při takovým běžným úklidu je dávám jenom do sušičky vyfoukat. A jakmile má ten kobereček dole takovou tu gumu, no tak ona potom časem spuchří a drolí se a je to na prd, takže tohle. Pak jsem si koupila jako klasický motorkářský boty. Samozřejmě jako to nejsou ty originál klasiky, ale
jsou kožený a normálně ty originál klasiky mají jako kovovou špičku, což tyhle nemají, ty mají Yoshik, to jsou motorkářský. A tady mají prostě jako tu podrážku takovou jako hrubou a tahle je super. A takže tu jsem si říkám, tak jako to tam nemůžu, jako to je prostě klasika. Jo, samozřejmě jako, jo, vidíte? Vidíte prdlajs, teď je vidíte. To je úplná prostě klasika a jak jsou jednoduchý, tak se jako hodí ke všem takovýmhle motorkářským outfitům, který já samozřejmě nosím nejvíc. No a potom, stejně mi to je divný, že mi tam něco jako chybí, nechybí něco. No a potom dvě vodítka. Zřejmě jsou to jako vodítka na psy, ale já jsem je koupila samozřejmě jako vodítka na koně, protože prostě takhle úplně stejně tlustý a úplně se stejnýma těmahle karabinama masivníma. Jsou prostě vodítka na koně. A tohle je kratší a má opravdu takhle držadlo, což se mně hrozně líbí, protože toho mýho bubina můžu prostě rovnou jako držet. A tohle je prostě jako dlouhý. Jo, zase jo, vidíte, to je fakt jako klasický koňský vodítko, prostě karabina. A tady na tom to má nějaký takovýhle voka. To nevím, na co to jako je. No, má to asi nějaký význam. No, takže to je jako úplně super vodítko, já ho dám do boxu a ty pěkný vodítka si nechám prostě, když to... To jsou jako 17 korun za takový vodítko, nebo kolik to stálo. No, takže a to je jako děvčata všechno, je to možný? Asi jo. Jsem toho v té... Jo, ne, ne! Pučka, jo, já ještě košily super, já už jsem ji uklidila, jo. Kam jsem ji dala, ježišmi. Mně se zdálo, ještě tuhle super krásnou černou košili. Jako tam halenky, my jsme tam v životě nekoupili prostě jako normálně nějakou, tam mají jako koš halenky, jo, ale prostě hrůzy, jo. A tohle je super košile, protože je příjemný matroš a je jakože ideální velikost, jakože není ani jako úplně velká, ani malá. A hlavně je prostě jako šikovná takhle nadání do kalhot. Jo, že prostě si hezky můžu dát takhle do kalhot. Takže ta, s tím mám jako radost, ta je pěkná. Nejsem si jistá, jestli nebude potřeba žehlení, ale myslím si, že ne, protože vlastně celou dobu je někde na hečmana a ani se nezmačkala a nic. Je taková fajná, mně se líbí jako místo ty košile takhle jako místo saka. Je jenom takhle jako rozepnutý. Takže jsem si tady už hned zařadila. No a jinak, jestli jsem vám ukazovala, jako vlastně jsem vám ukazovala to bílý komunistický sako, jak jsem mu přehodila ty knoflíky, to jste viděli už ten outfit. A tohle je to druhý a už jsem vám ukazovala. Tak na něj jsem zase přidělala tyhle knoflíky. A to má krátký rukávy, což já miluju na stylování prostě. Jo, že když si tam dáte bílou košili nebo prostě něco, tak je to vidět pod tím. A hrozně se mně to líbí. No tak to je, děvčata, všechno. 9.45, tak to je akorát si natáhnu nějaký rolák, teplý boty a jdu mrznout do studovy. Že já musím teď už obejít. Oni mi tam samozřejmě k ničemu nepotřebujou, ale kdybych tam nebyla, tak mě určitě něco namontuju někam o milimetr jinam a to potom by bylo jako drama. Tak to je všechno. Dobrý den. Dobrý den. Je, to jsou vodítka, co máme pro naše vlkodavy. No, vidíte, a kolik takový vodítko stojí? Je, vy máte vlkodava, já bych ho chtěla hrozně. Mně se vždycky strašně líbily. Oni totiž vypadají jako brontosauři. Oni se pohybujou a to, jakože mě, já nevím, proč mě fascinují jako dinosauři, brontosauři. No, teď vlastně, když jsem to řekla, tak mě to hned došlo. Oni, já nevím, proč fascinují všechny autisty. A roboti, jako já třeba v Toyotě, když jsem tam dělala překladatelku na japonštinu, tak já jsem tam vydržela prostě holky zírat na ty roboty, jak prostě jako oni se pohybují, protože mě taky jako připomínají ty dinosaury. A ty vlkodlaci prostě jako, nevím, taky mi je připomínají, jsou úžasný. No to je nádherný, že tady máme někoho, kdo má vlkodava. No, to určitě jako za 20 nekoupíte. Tam vůbec jako mě spoustu i všelijakých jako kšírů na psy. I tam měli pěkný kožený obojek. Jsem přemýšlela, že jsem nemám koupit našemu Benžíkovi, ale on má Harley obojek, tak tomu stačí. A stejně máma mu dává asi, kdo ví co na tu hlavu. To je šikovný. Nevím jako na co jsou tam tyhle voka, to byste mě to mohla napsat, jako na ty. Na to se jim jako něco přidělává, nějaký chrastítka, nebo jako co. Nebo se to nějak tím, nemám ponětí.
No, tak jo, děvčata. Tak se mějte, papa. Nenapsali jste si, jestli chcete živku ze stodoly, jak tam budujou, ale tak nebudu vás otravovat, fuskaš do kravinu. Čau, čau.